Dobrý den. Přesuňme se nyní do Srbské, která je součástí obce Horní Řasnice a leží na samotných hranicích s Polskem. Touto cestou se tam vydáme. Dobrý den, stojíme na hřbitově v Srbské. Do doby jeho založení byli mrtví katolického vyznání pohřbíváni v Jindřichovicích a evangelického vyznání v nynější Lešné, tehdy Marklize. V roce 1890 se obě církve dohodly a založily tento společný hřbitov. Ale i tady potom panovala určitá pravidla při pohřbívání. Katolíci byli pohřbíváni vpravo od hlavní brány, evangelíci vlevo. Nejzachovalejší hrobkou na tomto hřbitově je tato za mnou. Je zde se svou rodinou pohřben občan Vídně Robert Streit. Hřbitov je již polorozpadlý, ale lidé nezapomínají a občas zde zapálí mrtvým svíčku. A jak vidíte, příroda si hřbitov již bere zpět. Vítejte u kaple Panny Marie Sněžné v Srbské. Mám to tady moc ráda. Když jsem kapličku poprvé spatřila, dýchla na mě ta krása kolem i uvnitř kapličky. A nyní bych vás chtěla pozvat do kapličky. Pojďte dál. Nyní se nacházíme uvnitř samotné kaple. A zatímco vy se můžete kapli prohlédnout, tak já bych vás moc ráda pozvala na pouť na Srbské, která bude letos 31. července, kdy bude kaplička otevřena pro všechny poutníky. Je to opravdu silný zážitek a když přijedete, určitě se dozvíte něco i o historii kapličky. Moc se na vás těšíme a jste srdečně zváni. V loňském roce jsme zrestaurovali tento křížek od donátorky Terezie Neumann. Zatím si zde můžete odpočinout na pařezu, ale doufáme, že zde brzy vznikne posezení s lavičkou. Když jsme vám ukázali místa, kudy povede budoucí mariánská poutní cesta,
Náš kostel, kaplička a křížky budou její součástí. Jsme moc rádi, že na Frýdlantsku nejsme sami, komu leží na srdci osud evropského kulturního dědictví. A proto vás v příštím díle pozveme k našim přátelům, sousedům do Nového Města pod Smrkem. Moc děkujeme všem, kteří jste nás v našem úsilí podpořili a doufáme, že se uvidíme s vámi při žehnání tohoto křížku 14. srpna 2021. Moc vám děkujeme.